SPD připravuje zákon na zákaz islámského zahalování na veřejnosti. Náš zákon nebude postihovat například babičku, která má na hlavě šátek, nebo maškarní průvod s maskami. Tak, jak to je v Rakousku, v Dánsku, v Belgii či ve Francii. Proislámští a proimigrační piráti takový zákon odmítají a kritizují SPD za tento návrh. Jejich poslanec Mikuláš Ferjenčík v Českém rozhlase k našemu návrhu za Piráty řekl, cituji, naším cílem je, aby jsme byli ta svobodomyslná společnost. Tenhle zákaz míří přímo proti muslimům. Přijde mi, že ze strany SPD je cíl naštvat české muslimy, aby se radikalizovali. Konec citátu. Co na tato hloupá a naivní slova říct? Piráti na jednu stranu otevřeně uznávají možnost radikalizace vyznavačů islámu, dokonce i těch českých. Na druhou stranu nechtějí proti tomu cokoliv dělat, jelikož jsou proimigrační, promuslimští a podporují politiku Evropské unie. Hodnocení těchto pirátských postojů nechám na vás. Co si o to myslíte vy? Napište mi do komentářů a prosím sdílejte. Přeji vám krásný den. Odmítám plány Ministerstva životního prostředí, které vede hnutí ANO, na prosazení ještě přísnějších pravidel pro soukromé majitele studní. Stávající legislativa je zcela dostatečná a dává státu dost kompetencí pro řešení případné krize. Hnutí SPD prosazuje zcela jinou cestu na řešení problému se zajištěním dostatku vody. Především je nutná změna koncepce českého zemědělství. Musí skončit zemědělství pro biopaliva a bioplynové elektrárny. Místo řepky a kukuřice se na pole musí vrátit víceleté pícniny, zvyšující schopnost půdy zadržet vodu. Ze stejného důvodu je nutné v půdě zvýšit její organickou složku, znovu obnovením živočišné výroby spojené s organickým hnojením. Uvedená opatření jsou jednoduchá a každý hospodář je zná. Jejich zavedení brání regulace a zemědělská politika Evropské unie. Druhým zásadním opatřením je zvýšit ochranu zemědělské půdy před zástavbou. Každý hektar betonu je krok k suchu v České republice. Třetím krokem musí být deprivatizace vody z rukou zahraničních investorů zpět do rukou měst a obcí a ukončení nevýhodných dlouhodobých pronájmů. Je to nezbytné k zabránění dalšího nárůstu cen vody v zájmu zisku těchto společností. Hnutí SPD prosazuje výše uvedené kroky a nebude organizovat hon na majitele malých studní. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. Zveřejnění osobností kandidujících do Senátu za SPD a uvedení počtu senátních a komunálních kandidátek vyvolává další vlnu útoků na hnutí SPD. Někteří oligarchové, vlastnící média, otevřeně hlásají cenzuru hnutí SPD. Média se cíleně snaží skandalizovat naše hnutí a kandidáty. Dochází také k útokům na propagační plochy hnutí. Naše hnutí se nedá zastrašit. Nevadí nám nepřátelské kroky oligarchů. Hnutí SPD nedělá politiku v jejich zájmu. Naše politika brání svobodu lidí, jejich důstojný život, demokracii a suverenitu této země. Jsme v důsledné opozici k diktátu Evropské unie, zaměřenému na likvidaci našeho státu a národa. Podpora SPD roste ke zděšení neomarxistických ideologů podporujících imigraci a multikulturalismus a také nadnárodních korporací, ždímajících zisk z České republiky. Naše přítomnost Senátu je v současné době nutná pro prosazení našeho politického programu, jako je zákon o referendu či přímá volba a odvolatelnost politiků, což jsou ústavní změny. Je nutné, aby v Senátu zaznívaly naše názory na svobodu a suverenitu České republiky a náš pohled na politiku Evropské unie. Do Senátu bude letos v říjnu za SPD, kromě publicisty Ladislava Jakla na Praze 2, kandidovat také bývalý ministr zdravotnictví, pan doktor Ivan David, kandidát věd za Prahu 12, pan docent, doktor magistr Lubomír Pána, pedagog v Českých Budějovicích, docent, inženýr, architekt, doktor Karel Šmejdler,
kandidát věd, architekt, urbanista, sociolog, vysokoškolský pedagog za Brno město, inženýr Pavel Dopita, vysokoškolský pedagog a IT specialista, bude kandidovat v Prostějově, bývalý generální ředitel Vězeňské služby České republiky, generálmajor Luděk Kula, bude kandidovat na Praze 8, spisovatel a skladatel Josef Nos za Mladou Boleslav, advokát pan doktor Richard Novák za Břeclav, lékař pan doktor Kamil Bierský za Opavu, lékař pan doktor Bohdan Kufa za Karvinou a další. Seznam všech kandidátů SPD do Senátu najdete zde v příspěvku pod videem. Co se týče říjnových komunálních voleb, tak SPD bude kandidovat ve 209 obcích a městech, včetně všech krajských měst, včetně Prahy, a v drtivé většině bývalých okresních měst a statutárních měst. Lídrem v Praze je expert na energetiku a odborný pracovník Českého vysokého učení technického inženýr Hynek Beran. V Brně je lídrem akademik a vedoucí katedry dopravy na Báňské univerzitě inženýr Ivan Fencel. A v Ostravě je lídrem odborník na ochranu životního prostředí pan magistr Václav Kubín. Takže děkuji za podporu, přeji, ať se vám krásně daří, a jestli souhlasíte, prosím, sdílejte, přeji krásný den.